Čusté! Vítejte u nového videa z testování Teacherpacku. Už podle názvu jste možná poznali. Já strašně rád, právě jsem si vzal tady ten Teacherpack kvůli tomu, že já mám rád Star Wars, mám rád Minecraft. Tím pádem mi z toho vyšlo Minewars, tak jsem si vybral zrovna tady ten Teacherpack a chci vám ho ukázat. Tady to. Prvně vám ukážu TNT, jaký jsou hezký. Musím vám zkrat takhle koupit nějakou trať, takhle. TNT páčku. Tam jsem. Ten redstone, ten je taky úplně hustý, to vidíte, to takový koupit čáry. Z toho by šlo něco hezky vyniknout. Tak TNTčka strčíme sem. Tak. Aha. No, to jsme ani nedošli. Sem. Tak, pak kde to vždycky buchne. Buchne, a ten oheň. Bum, ten je krásný. Ten zvuk do toho. Nějaký bloky, třeba takhle, tady ty jsou strašně hezký. Co tady to? Prostě boží. Tady to je třeba písek duší, jak jsou v těch nedru. Tady to jsou ty svítící denně, takže to je torsko do dýniče, do pumpkinu. Sklo. To je taky hustý. Tak kdybych prostě měl jenom okolo sebe takový prostě čtverce, nic víc. To je hustý sklo. Boží sklo, co mi tak líbí. A pak je tady ten třeba světle modrá vlna, víte co. Ale to mi připomíná, že to vypadá jak... No tady to je podobný, ale není to přesně. Tak pak tady je třeba purpurová vlna. Nebo břízový prkna. Jak je hustý. Jsou tady ty úplně hustý. Na hlavě. Tak třeba tady ta hlava toho. Ta, nevím, jak se to jmenuje. Tady máte nějakou hlavu zombíka, jakoby. Akorát je to hlava toho. No taky tam to. Tady ten nevím, kdo je vůbec z toho filmu. Ale to je jedno. Začnu, že třeba tady ta truhla. To je hustá. Prostě ne jako tak ta zaujme minou. Ale ta očarování. Taky úplně hustý. Jo, a tady ten vůbec ten inventář je úplně boží. Víš. Jo, takže hustý. No to jsem tak viděli. Tady jsou ty hustý koleje. Jo, takže jako taky boží. Hustý aktivační koleje, taky jsou boží. Jo, prostě tady ty koleje jsou taky hustý, tak se na ně trošku rozvedem. Co tam dělá, nevadí. Tak. Oko zendu vypadá hustě. Jo, prostě zvuk to má, že se seberete.
Víte, že se mají tam tury. To je nějaký pistole, hustý, to je prostě. Moby bych chtěl vyzkoušet, nevím, jaký jsou moby, jsem ještě neskoušel. A myslím, že jsou stejný normální jako normální Minecraftu, ale taky zkusím. Tak. O, jo, jsem. Já mám vyrobenou, to dám lehkou. Krásný, krásný. To mi připomíná ta hlava toho. Já si. Pavu, oh, paustej zelený. Tady boží, wow. Yes. Cože? To je nějaký bug asi. Zkusím to znova. Ani. Aha, držte ho. Co je to? Tak ten je stejný. Proč se mi jde o obličeje? Jo, ten je stejný. Big zombík. Oh. A jak má ještě ten meč, ne? Já už vím, co to je. Jasný, to jsou ty jejich lodě těch. Boží, boží to je. Enderman, normál. Jo, taky normál. Rybenka, hezky žlutá. Oni, oh, boží. To je něco. Takže teď se dáme ostatní. Tak nějaká liška. Zelená. Trochu chcípne. What? To je dobrý, no. Hustý. Ovce. To je asi normálno. No, to je normálno. Prase. Tak jo. Červenice je normál. Tam taky normální topír. On má se zau normál. To si dělám. Kráva, murka, ocelot, kůň. Vesničan. Kráva, murka, taky zelená. Nečekaně. Ocelot normál, ale tam vlastně někdo pere. To. Kůň normál. Vesničan. Boží. Tak to bylo všechno. Jídlo tady víc není, jenom hubu, polevku a dort. To vypadá takhle. Hubová polevka. Vypadá jako pivo. Tak, to je všechno tady tuď. Pak, teď je tady bude hustý. Tady to už hledně kopáč, lopata. No, to nechci. No, to všechno. Prostě je hustá. Hlavně krompáč, něco bychom mohli vykopat. To třeba teď, no to nejde. Prostě nemám to. To jedno, tak to prostě vypadá prostě. Hrozná lopata. Prostě boží. Bez litování. Tak. Tady je hustý to jsem zrovna použil, to je ten luk. Oh, tady to pak máte jenom první to, ten se třeba tady to. Tak, takhle.
být vidět. Hop. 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 Ten brok ani poznal, to mě pryč. Tak. A jsem ustej. Jo, a to je fakt ustý. Pánu dolů. Pěnu na dřevěnej. Si dýl. Bum, prostě úplně hustý tady ten. Koukejte, počkej, koukejte, hele. Tady daleko to dostřelíte. Slyšíte, a teď jenom trošku. Jo, prostě opět luxus. Je to prostě opět luxusní. Tak, to tady kusíčku na pěsu potom. Ustýtej, takže máte vlastně lahvičku, takhle. Takhle hezké lahvičku. Tak co to je? Regenerace. Jo, že prostě. Hustý prostě. Ty šípy. Materiály, nic moc jako pírko. Tohle jako pírko. Bude tak nějaká guma od kola. To nějaký. No, to bude asi všechno. Takže já se s vámi odlučím. Z testování textopeku. Do popisku videa vám ho dám, kde ho máte stáhnout, pokud se vám tento textopack líbil. A jestli ano, tak si ho 100% stáhněte. A ovozkomejte ho sami. Toto byly jenom ty nejlepší prostě věci z tohoto textopacku. A další textopack by mohl být zítra, nebo no asi zítra. Takže zatím se mějte a čau.